Dobrý ráno. Boží, ty jsi jak netopír. Tak, uděláme kafča, čajík. Za chvilku se vrhnu na snídaňu. A brácha, jak je jeho zvykem, sbírá bordel, protože tady to fakt to vypadá hrozně. Ale my tím, že jsme přijeli v noci, tak už jsme to neřešili. Výhled úžasný. Tak, my jsme si zastavili na takovým odpočívadílku. Tady takhle s posezením a s takovýmhle úžasným výhledem. Původně jsme tady chtěli spát, ale pod mě už jsme to jako netrefili.
dorazili do Mostaru. Je, tam je Hagi Wagi. Tam je utopený Hagi Wagi. Pojď. Jako kouzlo to tam má nádherný. Jo, to je strašně pěkný všecko. Hagi ho. Tam se nedostane. Je teda neděla a jsme tady asi v 9 hodin ráno, nebo v kolik je? Něco po 9. A brácha teda říká, že tady bývá strašně lidí, takže teď je tu prázdno. Hodu dolů, jo, tak to je pěkný. Zuzko, počkej. Tak, tady jsme si dali kavčo, takhle hezky pod mostem a užíváme si to, že tady fakt jako nikdo není. V podstatě všechno prázdný, pár lidí a je to fajn. Máme kouzlo na to skákat, tam skáká ten blázen. Ne, on skáče tady na vrchu. No já vím, že právě to musíme. Co? No, že prej, kdybychom mali o tom, když na on by to musel vědět. Klouže to, no. To je prokud, ne? To je to. Vyši to. Tam dole jsme byli. Tady je to pěkný. Nežij, ale pustně. Jen 400 skáču, jak je to ten most, ale toto bylo originál. Já ti ho natočím, Zuzi. Ona nechce.
takového úžasného výhledu. Tady máme kačenky, vodičku. Tak, my jsme si dali jídlo, Zuzka má mega řízek a my jsme ochutnali masový plato a musím říct, že je to 100x lepší jak v Chorvatsku. Tam mně to přijde všechno takový vysušený a tady to mají udělaný strašně dobře. A na grilu? Na grilu, no. Kam se hrabe rastoče? Ale Honzika nevidím.
Koukat, máme tady teda města nová. No koukaj, popojedeme tam. Já bych chtěla na tu houpajdu. Pojď. Co to byla? Kuň. Stěká, že ho nevzali. Zavřechtal. No a to tam je rád, dělej takový, já bych ho asi bez sedla.